Hello guys, welcome to game. First reboot. First reboot is fast. I said FS with Ouch Light Parents. That you need to get past all those drums as fast as you can. No. Ano, to celé stojí 2,39. Pojďme na to prostě, pojďme střílet, pojďme to tam vysekat. Zbraní je zatím 5, přibližný přístup je tady. Dvě zóny, 4 hlní mod, 80 různých, nevím, jako výhod píšou. 35 místností, no, jak jdem na to. U to bolí obočí, pravda jest. Nevím, co tady je tohleto. To je lítá. Proč mi to tady lítá? Tak. Tak. On se zaseknul. On se zaseknul, ty vole, to je v prdeli. Kam? Aha.
Ja, das ist immer, ja. Benvenuti, ecco, Da bin ich ja komplett out.